Tak tohle auto je moje první Amerika. Je to auto, který mám opravdu rád, protože je skvělý. Je to Chevrolet C10, ročník 74. Obsah je 5,7, má to cirka 200 koní a na těchto pneumatikách 295 se s tím pěkně dá jet. I v zatáčkách je s tím autem zábava. To auto je naprosto spolehlivý a je to opravdu bezvadný.